Tenhle romantický příběh začíná jednoduše. Dobrý den, pane Navrátile, dostanu ban na YouTube, když jsem napsal do dokumentu N-word. Dobrý den, stále čekám na odpověď, je to od vás velice neslušné své fanoušky ignorovat. Bruch, come on. Jeden odkaz na shorts, druhý odkaz na shorts, třetí, no a... Tak nějak sága v průběhu měsíce YouTube shortů pokračuje. Než jednoho dne... To vzdal.